Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa z hry Dead by Daylight. No a tentokrát se jdeme podívat na to, jak vyhrát hru, nebo alespoň získat dostatečný počet bodů se Survivorem proti nějakému killerovi, což v podstatě není žádná novinka, jenom jsem to nějak musel uvést. Rozhodl jsem se hrát Survivora, protože se mi nechce hrát killera, logicky. Ne, teď vážně. Mám na srdci jednu věc, nebo vlastně dvě, nebo vlastně i tři. Ta první je, jestli vám více vyhovují tato dlouhá videa, kde si s vámi mohu více povídat, nebo vám spíše vyhovují, je to doktor, nebo vám spíše vyhovují více videa sestříhaná, kde si užijete více zábavy, ale zase ztrácíte tu interakci se mnou. Takže mi napište první věc. Druhá věc je ta, že bych nemusel natáčet jenom Dead by Daylight, mohl bych třeba natáčet i Mafii 2. Říkáte si možná, že je to stará hra, ovšem mi se zdá geniální, je mnohem lepší než třeba Mafie 3. A takže tak, nebo můžu natáčet i další hry, ještě bych viděl. Každopádně, jak si můžete všimnout, mám fialové kalhoty, dostal jsem i Street Mac. Ale tím se nechci chlubit, mám každopádně pro vás takovou nabídku. Kdyby měl někdo nějaký CD klíč, buď Chuckles Mask, nebo Street Mac, nebo co tam ještě je, Dverd, a chtěl by to vyměnit za Daddy Jakea, kterého mám ještě já, jako CD klíč, nepoužitý, podotýkám, tak mi napište. Rád to s vámi vyměním, protože žádný CD klíč nemám. Já jdu zachránit toho synka na huku. A napište mi, jak se vám zdá kvalita. Ale se s tím snažím něco dělat, chci to vylepšovat, chci najít to optimální nastavení, aby se to nesekalo, ale aby zároveň šlo vidět, že hraju a co hraju. Hilmu, pojď. Jo. OK, stress it out. Ale bra. Bra. No, tak ty si výborně vyjádřil palet. Mezitím hilnu. Skoro jsme nějaký ten čas. Aha. Hraju na ranku 11, tuším. Nevím, jaký mám rank přesně. Měl by to být rank 11 a získám samé 15 nebo 19 nebo nějaká hovna, jak vidíte. Nic proti špatným survivorům, ale je to děs. Jo, bra. Jo. Pojďme zachraňovat. Já se hnu a budu muset udělat nějaký gen, protože takhle to nikam nevede. Všude vyházené palety, výborně. Tak. Pam para pararam. Opět a znovu. Zase ta stejná chyba. Plánuji udělat video, které by všechny nováčky nebo hráče, kteří v tom nejsou tak dobří, zasvětilo do problematiky Survivorů. Chci vám pomoci. Já o sobě si sám myslím, je to můj subjektivní názor, vy můžete mít jiný názor, že teďka v této době jsem na velmi vysoké úrovni. Takže si dovoluji tvrdit, že můžu učit ostatní hráče, kteří nejsou tak dobří jako já. Já ho půjdu zachránit. Protože se nezdá, že by tam šel někdo jiný. Aha, obrval jsem na hitování, jeden visí, to jsou moc dobré vyhlídky, každopádně jdu pro tebe, kámo.
Tak, pojďme. Co ti tě zachraňovat nebudu, protože to už ani nejde, takže si dej pozor. A jdu dodělat tam ten gen, který už se vzdělává. Hýlnu tam toho Perise. Tam, halo, ty jde... Pozor. Takže chci tedy udělat nějaké video, které by bylo samozřejmě propracovanější, byly by tam ukázky, bylo by tam toho více. Stůj, stůj. Ty má tak. Když tady nikdo není, tak neutíkej. Paparadada. Jdeme dále. Dobře, nevím, proč všichni pořád jsou mrtví, když tady ten killer není vyšší rang než 15, maximálně 13. Tak, zase basement. Je docela dobré, že tady ten killer nekempí, což se málo vidí. A řekni mi, co to je za playstyle, kurva. Řekni mi, k čemu ti je, že tady chodíš takhle pomalu? Já jsem sice taky takhle začínal jako kreten, ale časy se mění, tady ta hra už je venku něco přes rok a skutečně mi není jasné, jak může někdo takhle hrát. Na internetu je docela dost tutoriálů, je tam docela dost videí, mám rescue na max. Super. Bedínku. Box. Nic moc, no. Ale nevím kam střelíš, ale já jsem za to uvíš. OK, man. Ale... do prdele. OK. Tak, opět se nám podařilo zdrhnout. Vidíte, není to ani tak těžké. A to ani nepoužívám 360, protože dle mého názoru je velice nejisté používat 360, nikdy nevíte, kdy vám to vyjde. A je to docela risk, může vás to zdržet. Může vám to pomoci, to je pravda. Ale já na to moc nevsázím. Každopádně jsem velice rád, že jsem zpět a mohu natáčet znova videa. Což mě velmi baví. OK, opět palet vejster, kdybych měl něco opravit. Asi, OK, nice. A.
Můžu ještě vyset nebo ne, já nevím. Dopadně to. Hodně pale zničili developeři, ne tady ti ty hráči, nebo respektive ti taky, ale jde o developery. Už to není tak jednoduché. A musíte si dávat dobrý pozor na to, abyste využili každou paletu co nejlépe, takže teď už skutečně ten palet looping je. Tak. No. Myslím, že můžu zdrhnout. Takže mi napište vyjádření k těm otázkám, které jsem dal na začátku videa. Já vám děkuji, že jste sledovali toto video, bude jich více, byl bych rád, kdyby se to zase rozjelo, ta hra není vůbec špatná, mám double pip. Mám double pip vážení. Tak to se dá hrát. Aha. Tak to bych absolutně nečekal, že jsou takové ranky. No, každopádně ještě jednou vám děkuji. Doufám, že se vám video líbilo a mějte se pěkně.